Krásný den, já vás dnes vítám u nového videa a v tomhle videu si ukážeme, jak uháčkovat tenhle roztomilý preclík do kuchyňky pro vaše děti a nebo prostě na nějakou ozdobu, nevím na co všechno, dá se to podle mě využít opravdu několika způsoby. Tak, co budete potřebovat? Potřebovat budete přízy, já volím přízy Kamila, tahle konkrétně je v odstínu 8211, je trošičku světlejší než preclík, který jsem vám ukazovala. Ten byl vyrobený z rezavé příze, mám schovaný tenhle štítek, na kterém je napsaný kód 8238, ale jestli je to přesně ten stejný odstín, to si nejsem jistá, mohla jsem tam mít nějaký už jiný štítek. Budete potřebovat taky háček, já používám 2,5 mm, nůžky, samozřejmě jehlu, no a ještě by se vám mohla hodit troška výplně. No a na vyšití tady těch semínek já jsem použila Himalayu Dolphin Baby, ale nechávám to na vás, určitě to bude krásně vyšít i právě z příze Kamila, jenom to nebude tak pěkně vystouplé, prostě byste si s tím trošičku pohráli a udělali tam třeba těch sezamových semínek víc. Tak a my můžeme začít. Začneme tím, že si musíme oháčkovat strašně dlouhého hoda, celkem z 80 řad. Začneme tak, že si uděláme magický kroužek, nebo můžete začít uháčkovat tak, že uděláte dvě řetízková oka a do prvního z nich uháčkujete a 5 krátkých sloupků. Takže já mám hotové magické oko, udělám jedno řetízkové oko, aby se mi to upevnilo a do toho kroužku uháčkuju 5 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5. Magické očko utáhneme a máme hotovou první řadu. Budeme dále pokračovat tak, že si každé to oko rozdvojíme a budeme mít celkem 10 krátkých sloupků. Takže píchneme do prvního krátkého sloupku, který jsme si udělali, a uděláme do něj 2 krátké sloupky. A to stejné děláme se všemi oky, takže do toho jednoho oka udělám 2 krátké sloupky. Celkem musíte mít 10 krátkých sloupků. A takhle vypadá hotová druhá řada. Tak a teď už těch 77 řad je úplně stejných. Doporučuju si dát na začátek nějakou značku, já používám kousek příze nebo použijte značkovač, ale na tady ty drobnosti já mám ráda tu přízi. Vložila jsem si ji, jenom jsem si ji takhle přeložila, udělám jeden krátký sloupek a ze zadu vždycky si tu nitku takhle dopředu přichytím. No a teď už háčku dokola pořád jenom těch 10 krátkých sloupků. Vlastně potřebuju celkem mít tady těchhle, když to spočítám i s těma prvníma dvěma řadama, tak se setkáme v 79. řadě, kde to zase budeme muset zúžit zpátky. Jenom bych ráda řekla, že si opravdu hlídejte ten počet 10 krátkých sloupků, abyste opravdu měli to, co potřebujete, protože když by se vám to nějak blbě zúžovalo, nebo tak, nedostanete z toho ten pěkný tvar toho krásného preclíku. Takže háčkujeme neustále 10 krátkých sloupků, bude to opravdu taková dlouhá tyčinka, takový dlouhý had, který musíme ale i vycpat. A je dobrý to vycpávat opravdu jenom malinko, když vám to ukážu. Ten můj preclík je opravdu měkoučkej, není nějak jako tvrdě vycpanej, to vůbec. Spíš jako opravdu malinko, ale tady ty konce je potřeba tolik nevycpávat, kdežto tady klidně můžete vycpat trošičku plněji. Ale zase se vám to musí jako mít nějakou variabilitu, aby se vám to právě dalo pěkně vytvarovat do toho preclíku. Tak, a my budeme teď háčkovat a budeme postupně vycpávat a setkáme se, až budete mít teda hotového toho dlouhého hada. Celkem tedy háčkujte do počtu 79 řad. V té 79. řadě se potkáme a já řeknu, co dál. Pa, pa, da, pa, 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 pa,
Tak já už mám teď ohačkovanou takovou kráťonkou nudličku. Není to nic extra velkého, ale chtěla jsem vám říct, že je důležité vyspávat v průběhu, protože pokud byste to vyspávali opravdu třeba až ke konci, tak se vůbec tady k těm spodnějším částem nedostanete. Připomínám, konec nevyspáváme absolutně ničím, není to dobrý nápad, nešlo by vám to pak pěkně přišít. Opravdu té výplně je potřeba velmi malinko, protože to nebude ničím extra jakoby přeplněný a nebude to vůbec nutný, abyste to jako předspávali. Fakt to musí být jako měkoučké, aby to nebyl zase jako kamenitý preclík, který prostě by nebyl moc fajn. Takže já ho teď takhle pěkně vycpu a vlastně budu zase pokračovat v háčkování, aby jsem ho zase jako zvětšila a zase se potom zastavím třeba po 10-20 řadách a zase to jako dovycpu a budu v tom takhle jako pokračovat, až dokud nebudu mít těch 79 řad, tak prostě budu opravdu postupně vycpávat a háčkovat vždycky kousíček dál a kousíček pak zase vycpat a tak dál, budu to pořád prostě kombinovat dokola. Tak já jsem momentálně ve fázi, kdy mě chybí udělat poslední řadu, tu 79. Takže já si to tady přeháčkuju. A tím pádem už se opravdu blížíme ke konci, protože budeme za chvilinku sešívat. Tak, jakmile máte uháčkovaných těch, jak jsem říkala, 79 řad, je to takový dlouhý had, a tak byste ho měli mít jako vycpaný. A já teda dovycpu tady ten konec, ale nebudu ho vycpávat úplně. Vycpu ho opravdu jenom nějak trošičku, aby to bylo zase schopné toho tvarování, protože když bychom to přecpali, tak se nám to nepodaří pěkně sešít. Takže já si to tady jenom dovycpu trošinku. Tady tím zbytečkem. Tak. No a teď to musíme uzavřít. Uzavřeme to tak, že ty očka zháčkujeme celkem pětkrát. Takže vezmu a naberu dvě očka a zháčkuju do jednoho krátkého sloupku. Zase další dvě, co tam pokračují a takhle až do konce řady vlastně budeme jich mít zase zpátky těch oček pět. Tak. Na konci řady píchnu do prvního oka. Naberu, udělám pevný oko. Ustřihnu si přízi, nechte si delší konec, abyste mohli s tím i sešívat. Rovnou budeme prostě to dělat pořádně. Tady tu přízi protáhnu tím očkem, který mě zbylo na tom konci. Tak utáhnu a navleču si na tu přízi na jehlu. Tak. Vytáhnu si tady to značení. Takže teď by se vám mohly hodit nějaké dvě další třeba jehly nebo špendlíky, záleží, co rádi používáte. Mně se tady na tyhle velké kusy už třeba více líbí teda využívání nějaké jehly. Tak vezmu si tu jehlu nějakou hrubší a jenom ten jeden koneček takhle skroutím, udělám takové očko. Jenom si to tam tak jako přichytněte, abyste věděli, jestli jste vůbec to chytili nějak správně, nebo s tím budeme ještě totiž třeba i hýbat. Takže já to tam jenom takhle jako protáhnu a přišpendlím. A potom vlastně udělám to stejné i s tou druhou smyčkou. A jak vidíte, tak to mám hodně daleko. Takže si přišpendlím i tu druhou část, nebo spíš přijehlím, nebo jak tomu mám říkat, dávám tam momentálně jehly. Přijde mi, že je to totiž lepší než ty tenké špendlíky na tady zrovna konkrétně tyhle věci. Tak s tímhle budeme muset pohnout trošku. Tak, výborně. Přišpendlíme znova. Jo, zhruba takhle nějak by se to tam mělo překřížit a měli byste mít takhle předchystaný a předšpendlený ten preclík.
No a když to takhle máme, tak už nám nezbývá nic jiného, než to celý sešít. Takže si to otočíte, jak se vám to bude dobře sešívat. Já jsem zapomněla ještě zapošít tady ten konec, takže zapošijeme tady tu dírku. Těch 5 oček, co nám tam zbyly. Tak to takhle do kolečka zapošiju a stáhnu. Aby to bylo pěkně ukončený jako ten první konec, aby to fakt vypadalo hezky. Tak. Tak a vypíchnu se někde trošičku dál. Tak. To už by třeba šlo. A máme to takhle nachystané k tomu šití, takže teď budeme sešívat. Tak vypíchnete si někde třeba v druhé řadě. To je tak akorát. No a teď to musíme přišít. Já to nebudu prošívat takhle skrz na skrz, protože mně se to nelíbí. Nechci, aby ty stehy byly vidět. Vidíte, že to ze zadu nevypadá vůbec knutě. Je to opravdu krásný. Takže to budu dělat tak, že se vždycky vytáhnu si tady tu jehlu, aby mi nepřekážela. Držím to rukama. A podpíchnu si to, nevím, jak to mám nastavit líp. Tady píchnu do toho tělíčka, toho preclíku a vytáhnu. Tak a budu to takhle prošívat za ten sloupek, ale nebudu se propichovat na druhé straně prostě ven. Jenom to podeberu pocitově, jenom tu jednu vrstvu, nebudu to brát přes obě vrstvy. Takže to takhle proším v celé té šířce. Tak a mám přešitý ten jeden. Podpíchnu se tady zase k začátku toho druhého konce. Vypíchnu se zase někde v druhé, v třetí, spíš v třetí řadě, to je takové lepší. Tak tu jednu část mám. Zase vytáhnu jehlu, aby mě nepřekážela. Můžete ještě, máte poslední šanci to nějak upravit, ale mně se zdá, že to takhle je v pohodě. No a zase to budu takhle prošívat jako předtím. Tak a máme to tady prošitý. A teď nám tady ty vrchy drží. Každopádně tady se nám to pořád odchlipuje, tak si ještě sešijem to. Takže ten střed si přišijeme tak, že já si tady vypíchnu tu jehlu zase do té jedné nožky, jak kdyby. A posunu si to vnitřkem takhle nějak do, prostě k tomu jejich překrytí, jo. Úplně vám nedokážu prostě napočítat ty řady, je to někde tady. No a teď to udělám tak, že vpíchnu tady do toho, mám to vypíchlé na tom horním, vpíchnu do toho spodního a protáhnu to na druhou stranu toho spodního. No a tady ten spodní zase píchnu do toho vrchního a vypíchnu na druhé straně. Takže jsem udělala takové šití do kříže. Vpíchnu do toho spodního, někam na druhou stranu, skrz na skrz. Tak a tady si to zapošiju, dělám tam takový to očko klasický. Protáhnu tu jehlu přes to očko. Udělám si vždycky 2 až 3 nějaké uzlíky. A protáhnu to prostě tady dovnitř, kde se to prostě schová. Koneček ustřihnu a mám to skoro hotový. Takže ze zadu vypadá nějak takhle, ze předu je to takovýhle preclíček. No a teďko už si tam musíme vyšít jenom ty semínka, nebo chcete-li sůl, prostě nevím, jaký máte rádi preclík, dělají se s různými věcmi. Na to já teda se ustřihnu kousek příze Dope Hin Baby,
Vypadá to, zní moc hezky, ale samozřejmě klidně můžete zase si to vyšít, z čeho chcete, je to prostě čistě vaše volba. Já navlíkám si to do plastové větší jehly, mně se to takhle šije nejlíp. Udělám tady na konci nějaký uzlíček, ať to tady mám jako připravený. Tak. A je už jenom na vás, kde se tam vpíchnete, já to prostě někde vpíchnu. Tak. Třeba sem, no a teď už to prostě náhodně, teď jsem to vypíchla moc, teď už to prostě nějak náhodně tam vyšijete, jo, nemusíte to dělat nějak pravidelně nebo cokoliv, to vůbec není třeba prostě ty různé semínkové housky a i preclíky mají tu sůl vždycky prostě naházenou různě, takže to prostě nějak přišijete a budete tam takhle prostě a jednoduše vyšívat různě prostě ty tečky, čárky, nevím, jak to líp specifikovat, prostě úplně náhodně to tam nějak vyšijete a je to. No a než vyšiju poslední, tak si vždycky udělám zase ze dva uzlíky. No a vpíchnu to tam, kam bych chtěla. No a zase to vypíchnu někde podle potřeby, tak aby se ten uzlík pěkně s tou přízi schoval. Ustřihneme. Schováme. No a tada. Preclík je na světě. Já věřím, že se i vám váš preclík povedl, že si ho taky uháčkujete, no a že hlavně poslouží v kuchyňce, abyste mohli pěkně řádit. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase příště u nějakého nového videa nebo u nějakého nového videonávodu.